Fiesta stránku Petra Lopeza. Teď bych pozvala na pódium, prosím, Adriana z nadace, zástupce nadace Jazz a její kamarády. Řekli pár slov. Ahoj, dobrý večer. Já bych chtěla za celou nadaci poděkovat všem, kdo užívají Epku a pomáhají tak dobrý věci. Protože právě díky vám můžu předat tenhle ten šek zástupům nadačního fondu Kanis terapie. Díky moc. Já bych se chtěla jménem celého nadačního fondu kanisterapie poděkovat za tyto poskytnuté prostředky, díky kterým vlastně, nebo které my využijeme na výcvik kanisterapeutických týmů, hlavně teda našich pejsků, kteří potom chodí dělat radost do různých zařízení, jako jsou mateřské školky, stacionáře i pro mentálně postižené, zdravotně postižené, ke starým lidem, do domova seniorů a podobně. Zkrátka dělají radost všude tam, kam s nimi přijdeme. Takže ještě jednou moc děkujeme. Dámy a pejskovi moc děkujeme a teď bude něco super, super special. See you soon. On je skvělý, mám hrozně ráda, že nejde spolu.